Koubek a Chrápek, tedy už avizovaná první obraná dvojice. Zálesný poprvé u balonku a hned ohrozil Sásta Mojnena. Tak Ondro, určitě v naší sestavě bylo velkým překvapením, že Skalík se přesunul až do třetí formace, protože Skalík vlastně... Ale pozor, první gól, 25. sekunda a nejobávanější estonská dvojce Kristián Talme se opřel do balonku na levé straně. Tak teď jsem právě chtěl dodat, že to bylo překvapení, protože Skalík vlastně... Byl nepřetržitě člen té první liney a dalo se očekávat, že alespoň zůstanou pohromadě, ale podívejte se teď znovu. Bohužel jsme začali moc optimisticky, ta defenziva nebyla kompaktní, přestože tam nebylo přečíslení. Teď se můžeme podívat, že to byla vlastně situace 2-3, tak zcela trestuhodně, jak Sikora se pozdě vrátil, tak Chrápek vlastně nebyl u Talmého. Teď jsme to mohli vidět a hráči ještě bohužel nastoupili s velkou bohorovností. Richter, Ostřanský. Richter natáhl ke střele, kterou zblokoval pás, Slaný, Garčár. Garčarová střela, konečně gól! Čas 34-28, Luko Střelec znovu předvedl své schopnosti. Tak zaplať pámbu, to je určitě velice dobře, ta střela byla pěkně umístěná, myslím, že to uvidíme po zemi k tyčce napravo. Gól z ničeho, ale tak to musí být, ono se to někdy musí zlomit. Tak pojďme se na to podívat pomaleně. Vidíme tu Richterovu zbrokovanou střelu, Slaný a Garčár vlastně přes dva obránce, přes golmana. Sásta Mojnen možná na to viděl, ale z tohoto pohledu velice těžko a typické gesto Garčara, které vidíme velice rádi. Právě v téhle chvíli se Patrik Markus vrátil do hry, okamžitě se zapojil do přesilovkové formace. Henrik Talme, Thompson. Thompson jako rozehrávač, Henrik Talme, Markus a balonek končí v brance po střele Patrika Markuse. Čas 49-22, Estonci naložili s přesilovkou na rozdíl od Čechů úspěšně. Tak to je moc smutný moment, naši jsou neustále s hlavou dole, opravdu chybí tam ten život a agresivita do míčku. Já myslím, že se na to budeme moc podívat, byť to nebylo úplně špatně ubráněno. Tady asi šlo větší s Tritichovi, že se nestihlo rychle přesunout tyčce. Nicméně ta střela byla z první a bylo to náročné. Tady se na to podíváme ještě jednou. Tritich reagoval na tenhle první pohyb a tady vidíte sami, že nestihl už pokrýt ten míček u tyčky, ale... Bylo to výborně trefeno do té jediné sklenky, která tam byla. No, je to smůla, ale snad je to možná ten moment, který by nás mohl probudit, protože ta hra byla skutečně velmi špatná. Jelínek, poslední dvě minuty, třetí třetiny, hlásí box pro rozhodčí. Tomášík, Jelínek, Tomášík. Určitě není čas na dlouhé rozehrávky, takže měli bychom se snažit dostat co nejrychleji ten míček někam na brankoviště. Jelínková střela a je to gól! Tomáš Sladký, 58-16! Hartwall Arena duní, jak padají kameny z našich hráčů i trenérů i fanoušků. Ale to bylo přesně ono, my musíme hrát na brankovišti. Já si myslím, že ten gol byl zcela regulární. Estonští hráči ještě se dívají na kostku pro zpomalený záznam, diskutují s rozhodčími, ale bylo vidět, že to bylo v pořádku. Uvidíme ještě jednou. Takže Sladký rozehrával, Jelínková střela a Sladký zcela regulárně nebyl v brankovišti. Nebyla to vysoká hůlaně, teď se budeme moc podívat, podívejte se na to. Zcela regulární branka, byť estonští hráči samozřejmě diskutují a chtěli by nějakým způsobem ten moment vrátit, ale ještě jednou vidíte, Sladký stál tam, kde má a zcela regulární gól. Kivi, Markus a není to gól! Neuvěřitelné štěstí teď stálo při českém týmu a samozřejmě nesmíme zapomenout znovu na skvělý zákrok Davida Rittycha. Tady to měl Kivi úplně trošku ze štěstím, ale podívejte se na to. 10 sekund před koncem prodloužení. Klid pro český tým, ale chce to v nějakou jednu střelu okamžitě. Není čas kam spěchat, Chrápková dobrá střela, ale ještě 5 sekund protiútok na druhou stranu, Markus a před brankou Henrik Talme. Rittych zasáhl, ale chlapci, tohle to nám nedělejte, tyhle ty efekty. Ivan Friedrich. A je to
to gól Milana Friedricha, ustál tuhle situaci. Těžkou v brankovišti Sása Mojnen už tam vytrčoval své nohy. Tak zajímavý bylo, že ty si, Ondro, říkal nejlepší střelce na tom ranním tréninku, ale současně i oni se vlastně celý oběd pak nemohli shodnout, jestli byl úspěšnější Kafka nebo Dave, protože i Kafka tam předvedl vynikající výkon a je jenom dobře, pokud by se nedohodli a oba byli stejně dobří. Takže Friedrich začal tu úspěšnou práci, doufejme, že Kafka teď bude pokračovat. Šestka Henrik Talme a proti němu Tomáš Kafka. Útočník a IK Stockholm. A brankář Tatranu Střešovice, golman, který nikdy nechytal v zahraniční soutěži. Ale takové zkušenosti z play-off jako on nevlastní žádný český golman. Rychlý pohyb Talmého a gól! Henrik Talme prostrčil balonek pod Kafkou. Henrik Talme jenom prokazuje tu třídu, kterou skutečně má, a potvrzuje ten svůj dnešní výkon. Je to obrovská škoda. Každopádně samozřejmě situace je otevřená, pojďte se, jak to udělal Mazácky, podíval se a pod ruku Kafky. Vynikajícně provedeno. Ale Zálesník vynechal dopolední trénink. Ale směle povzbuzoval své spoluhráče, když nacvičovali trestná střílení. Teď Zálesný a proti němu Sásta Mojnen. Nejlepší střelec Čechů na tomto mistrovství. Zálesný uspěl, dobře. 2-1. Je to dobré, protože Sásta Mojnen se mi nezdá, že tam pozičně hraje dobře v té brance při trestných nájezdech, takže je to jenom dobře, perfektně provedeno. Podívejte se opět, také hlava nahoře, moc dobře Aleš věděl, kam střílí, trefil to báječně do horního rohu. A Christian Talme, druhý z bratrů, mladší, taky z AIK Stockholm. Loni 41 bodů ve švédské superlize v Balroku. Balonek musí stále postupovat dopředu. Střelec ho nesmí vrátit nazpět. A balonek se pohnul dozadu, takže Kafka si připisuje první, nikoliv zákrok, ale střílení, které nekončí gólem. Ale o to byl zákrok, protože Tomáš Kafka tam nepanikaří. Já myslím, že to uvidíme zpomaleně. Tomáš skutečně umí pozičně ty nájezdy hrát velice dobře, podívejte se. Tam je to neměl vůbec jednoduché, tělo Kafky stále nahoře a vlastně ty dlouhé nohy dopředu. Jednoznačný zákrok. A to ještě má v záloze Tomáš Kafka Krakena, tedy svůj zákrok, při kterém skočí jako tygr z ničeho nic dopředu. Martin Richter na začátku třetí série nájezdů. Je úspěšný, 3-1. Tak jak jsem říkal, Sásta Mojnen nevypadá na ty nájezdy úplně nejlépe, ono, nevím, on zabírá zkrátka brance i zabírá trošičku méně místa než Tomáš Kafka, podívejme se na to ještě jednou, velice dobře provedeno a na rozdíl teda od Dana Šepka, který jel proti Japoncům, tak si vlastně Martin Richter počkal po té klíčce, mohl si srovnat míček, protože Sásta Mojnen byl už na zemi a nemohl reagovat a Martin Richter úplně v pohodě trefil. Reinkivi, třetí nejzkušenější estonský útočník. Kafka ho už jednou vychytal v tomhle utkání. Kivi se odhodlal znovu. Dobře, Tomáš! Perfektně! Po třetí sérii vede český tým 3-1. To je to, co jsem říkal. To jsou přesně situace pro Tomáše Kafku. Absolutně soustředěný, zkušenosti na to má. Jeho to moc těší, když je pozornost upřená na něj. Podívejte se, jak to výborně provedl opět. Neukvapil se, dokázal reagovat vlastně na tu kličku Kiviho doprava, v pohodě pokryl tu levou stranu potom. A chladná hlava Tomáše Chrápka teď může rozhodnout. Pokud se prosadí, Češi postoupí do semifinále. Chrápek proti němu Sásta Mojnen. Chrápek je úspěšný! Češi to dokázali a tým na hraně pokračuje na tomhle světovém šampionátu. 4-1 po nájezdech a 3-2. Nejtěžší okamžik v historii českého florbalu v posledních 10 letech.